Zase jsem si rád poslechl jeho krásný hlas a jeho energii. A vždycky, když jako takhle drátěnečku poslouchám, tak vlastně mi je příjemně, protože cítím takovou jako vděčnost za maličkosti. Čau Fety, budeš na Šínovi a Kalinovi v O2? Budu tam. Mám domluvenou sedačku, ty vole. Nebo takhle, Šiktor Vín mi slíbil, že tam mám sedačku. Takže jestli ne, tak jsem nasranej. Váco, děkuju. Jestli pan Drátěnka není převtělenej Da Vinci, nevím. Se budeme divit, až ty dílně vyrobí stroj času. Přesně, poháněnej vrtačkou, to vám přesně říkám. Drátěnku furt nechápu. To chce čas. Drátěnka je člověk, který chce čas. Opravdu. No a co jinak, jak jde na vás jaro čet? Co? Jde na vás jaro? Jak se cítíte? Ženy vycházejí do ulic. Na mě trošičku působí jakoby nějaká jarní, tyhle taková trošku depka, ne? Jak vlastně některý dny jsou strašně hezký počasí, jako vysvětne to slunko, pěkně do tebe vjede ta krásná energie toho počasí. A pak zase je den, kdy je tak jako zatažíno, tak jako smutno a máš chuť se trošku jako zabubat do peřinky. Já v posledních dnech mám strašnou, asi jak mě hodně lidí objímalo na těch Starfestech, tak mě teď hrozně chybí někoho obejmout. Dneska jsem Petrovi Pešlákovi řekl, hej, brácho, potřebuji obejmout, a on, to se nestane. Pak říkám, hej, co mám dělat, když potřebuji obejmout, skvěle jsem ho natáčel, to a on, zavajilo zimu. A pak říkám, ne, idiote, fakt obecně, co mám dělat, když potřebuji obejmout, a on čumí do mobilu a říká, dej si vodku. Takhle mi poradil kamarád prostě. Ale jinak doufám, že lidi na Starfest si aspoň užili to setkání. Já jsem tam té práce měl fakt hodně. Já to nemůžu brát z pohledu diváka. Já jsem to bral jako setkání s těmi fanoušky a musím říct, že se ke mně všichni, i jako co se týče organizátorů Starfestu, chovali skvěle, vyšli mi vstříc. Hodně jsem přetahoval čas s focením, tam ty časy na focení nebyly tak dlouhý. Pak jsem byl schovaný vzadu na židličce a jeden takovej klučina mi uvízl v paměti, kterýho bych tady chtěl pozdravit, a takových tam vlastně bylo víc. Já jsem seděl jako za stánkem a vlastně jsem trošku vylejzal, jakože jsem prostě, jako jsem šel vidět. A lidi chodili, že jo, si koupit třeba merch, za což jim neskutečně děkuju. A viděli mě, jak tam třeba lezu, jako hej, prosím Fety, dáš nám podpis, můžeš tady fotit, já jsem nemohl, já jsem měl určitou autogramiádu, prostě třeba za hoďku a půl, jak jsem vždycky řekl, za hoďku a půl tamhle. A já jsem seděl schovaný a přišel klučina prej a přišel za mnou Lozi, nebo nevím kdo, kamarádka tam byla v Brně, tak pomáhla Lozimu, tak přišla za mnou a říkala, mě ho je tak líto, on přišel jeden kluk a on řekl, jestli se s ním můžeš vyfotit, tak jsme mu řekli, že máš zachovat autogramiádu, že když vylezeš, tak přijdou další lidi a budou se chtít vyfotit, ne? A on teda, že oni na něj, že teda nemůžu. A on, hrozně smutnej, já jsem říkal na streamu, jsme jeli, ale to fakt jako, a on ze Slovenska, že přijel autobusem a že mu v 5 odjíždí ten autobus a nechce, aby mu odjel. A já vím, že pro mě je to vlastně malý, jako maličkost, jako vylíst a jako za 10 sekund fotka, vlak, promiň Matěj, že prostě za chvíli, víš co, ta fotka je pro mě rychlovka, ale tam jde o to, že tam prostě chodilo hrozně lidí a kdyby viděli, že jsem si dal fotku s ním, tak vlastně můžou říct, hele, my spěcháme taky. Prostě byl tam program a já jsem šel na focení, měl jít na ten program. A já jsem se snažil fakt jako tam vyfotit hodně lidí. No a on, teď ta kamarádka přišla, mě ho je tak líto, já říkám, já vím, ale prostě pak může přijít každý, že mu ujede vlak, ujede autobus, já fakt nemůžu, mě to je líto, já fakt nemůžu. Já už jsem měl chuť tam chodit dřív, bylo třeba 16:20, já jsem měl podepisovat v 5, já říkám, já tam jdu, a Pešlák, vůbec, vole, seď, budeš tady prostě sedět, vole, pak se budeš 2 hodiny stát, kámo, fotit se, prostě tam půjdeš na čas, vole, a já říkám, já tam chci jít už. A on, ty lidi tam stojí, a on to je, prostě seď, vole. Tak jsem seděl, stejně jsem tam šel o něco dřív. A teď on prej jim řekl, že si jde stoupnout rychle do fronty, aby to teda aspoň stihl, takže jde rovnou už tam stát hodinu předem. V píči, mě to bylo prostě hrozně líto. Ne? No a on přišel a byl takovej jakože stál vepředu. Přišel a fakt se mi podíval, dospělej chlapák, já fakt nevím, 22, 23.
přišel, chytl mě prostě za ruku, jako fakt mi pevně zmáčkl ruku a řekl: Fety, já ti velice děkujem, místo slovensky, že mi strašně děkuje, že jede ze Slovenska jenom kvůli mně, že jeho sestry dvě, jestli bych jim poslal podpis, že nemohli, říkám, no samozřejmě, že jim podepíšu, jak se jmenujou, tak mi řekli jejich jména, tak jsem jim podepsal a on měl taštičku v ruce. A tu taštičku měl prostě udělanou, jakože koupenou, takovou tu dárkovou, ale šlo vidět, že byla přímo pro mě, na ní prostě koblihy, donaty, víš co, a říká: Fety, prosím tě, tady máš pro mamku. Pozdravuj mamku a i pro biskytka tam máš pro mamku nugát pre teba něco a pro biskytka tam máš taky pamlsky, aby biskytek taky něco dostala. Má tam i obličej biskytek, jako bůdoka tam máš. A já doufám, že jsem to řekl. Jsem pak mávl na Lozio Matě, říkám: dejte mu tričko, chujem mu něco tomu klukovi, prostě dejte mu ho. Prostě okamžitě mu ho dejte. A on měl takovou radost, že prostě jel z toho Slovenska až za mnou, podal mi, dostal, okej. Okay. Že mi podal ruku a že měl ty věci pro mě a jak mi to řekl vlastně upřímně, jak mě ho bylo pak líto, že jsem za ním nešel hned, ale dopadlo to přesně, jak to dopadnout mělo. A jak bylo, jak měl radost, já neumím popsat, já jsem potkal strašně lidí za ty dny. A pochopte můj pohled, jo, já tady s váma trávím už 8-9 let, nestreamuju každý den, to se říct nedá, ale berte to tak, že já jsem schovaný před váma, jako já jsem tady v té místnosti, na tady těch akcích moc nevystupuju, protože se mnou sem tam někdo vyfotí na ulici, jedna věc. Ale když seš na tom, já jsem hrozně jako, jak to říct, já jsem hrozná cíťa. A já když jsem viděl tu frontu těch lidí, tak mě bylo strašně líto, že stojí v té frontě, ne? No a bylo foci a furt to jako ta fronta jela. V tom Brně, ta fronta furt jela. Pešlák říká: hele, už jdeme, jako kámo, on se toho posereš. Říkám: nejdu. Říkám: pičo, nejdu, to doděláme. Ty ten sekuriták, hej, fakt to chceš dodělat. Říkám: jo vole, to musíme dodělat prostě. No a nešlo to. Prostě on říkal: dobře, tak my řekni kam, my tu frontu ukončíme tam a tam tu aspoň dodělá. Říkám: tak ta fronta, co je teď, tak tu dodělám, stoupni si tam. No a ta fronta furt jela, ty lidi jakoby neposlouchali, že on jim řekne, že hele, to focení bylo od 5, prostě nemůže tady stát do 9, jako. A mě už se ochu podlamovaly nohy, víš co, on tam sice je křeslo, já nebudu sedět, vole, a podepisovat v sedě a fotit se v sedě, takže prostě stojíš, podáš ruku, obejmeš a prostě hodně lidí se objímalo, já už jsem pak dělal tohle, oni vždycky šli a jakože se chcou obejmout a pak někdo ruku, teď se chce obejmout, jak jsme dělali rukama, vole, různý jako jídle kombinace, vole, než jsme přišli na to, co se děje, ty vole. Ale oni řekli, že už je konec a tam bylo a já jsem na ty lidi ještě zařád, říkám: promiňte, já za chvíli budu končit, ale jako pojďme něco udělat, já jsem vymyslel a říkám: hele, víš co, pešláku, já nemůžu. Pošli se mnou security, já jdu mezi lidi, já na ně všechny zařvu, ať si všichni dají do ruky telefon. Sice to nebylo tak osobní, ale říkám, já jsem aj přišel, teď tam stál zbytek fronty, říkám: dámy a pánové, oni už mě nutějí prostě končit. Vytáhněte si všichni mobily, úplně všichni si vemte do ruky mobily a napalte tam prostě foťáky, jo. Já mezi vás běhnu a podávejte mi ty mobily a já to tam budu střílet prostě jednu za druhou. Tak jsem vlezl, hochu, vylezl jsem a teď všichni, brrra, teď prostě hochu, přiběhli, teď jeden mobil, říkám: dobrý, nastav to, teď vedle je úplně spocený, představit, ty jsi spocený, říkám, se dívej, to je úplně crazy, teď další, teď jsem bral jenom ty mobily, teď jsem jenom bral ty mobily a teď oni vedle mě stáli, on se to mačkal, podpis, tak jsem rychle dal podpis, pak jsem to tam úplně napráskal a stihl jsem ty vole za, já fakt nevím, za 5 minut, aspoň třeba 80 fotek, nebo já jsem prostě jenom střílel prostě ty fotky a pak už jsem si vzal batok a musel jsem jít, jo, a aspoň prostě jsem chtěl stihnout co nejvíc těch lidí, protože vím, že tam stáli, mě jich bylo líto, víš co, ale to nejde jim vysvětlit, když někdo přijde a řekne: kurva, já už jsem se na mě nedostalo, prostě musí tam být včas, no. Ale společnou, mě napadla společná. A jak jsem si řekl, to není ono, každý chce svou, tak jsem prostě zařval, ať okamžitě nažavějou mobily, ať připraví foťák a okamžitě to tam pálej, víš co. Takže prostě ty se tam fakt úplně vole fotil, pojď ke mně, dělej, pojď, na, tady máš mobil, na, vůbec nevím, kam jsem to dával. Nebylo to OCD v žádném případě, fakt jsem měl jako radost, že tam přišli a mě se nechtělo, já už jsem byl unavený, ono si jako řekneš, co to je jako fotit se vole 2 hodiny ve stoje s lidma, jako věřte, že hocho, já jsem měl popsaný ruce od fixy, teď ty vole, teď ty fotky, teď někdo přišel, můžu 5 fotek a říkám: jasný, v Ostravě už jsem musel odmítat, protože jsem měl málo fotek a někdo přišel a můžu 3 fotky a říkám: já nemůžu, to nevyzbyt. Masakr. Ale neskutečně jsem vděčný. Vy fakt nechápete tu mou vděčnost. Mě bylo mé blbý, že si někdo kupuje merch. Jsem fakt jako businessman úplně na ovno. Já jsem seděl a teď vidím, že někdo a teď si vybírá ten merch. Já si říkám: pičo, teď se za to utratí peníze.
A jako tak jsem se jako říkal, ty vole, já jsem fakt jeblej trošku, jakože svým způsobem, ty vole, jak já přemýšlím, jako hrozně jsem byl jako vděčnej. Ale ta energie od těch lidí, já vám fakt nedokážu říct, kolik lidí mě obejmulo a řekl, jako jak byli nadšený, jak ty... Já to nechápu. To je to, co jsem chtěl vlastně říct, co jsem přerušil. Že já jsem s váma sice 8-9 let, ale jsem zavřený doma. Na akcích, jasně, lidi se mnou fotí, vím, že mám na Instagramu 600 tisíc lidí, vím, že na fotce mám 60 tisíc lajků, ale když vidíš, že tam stojí fronta lidí, který jeli, kdo ví jak daleko, nebo zaplatili vstup, aby jako ti podali ruku třeba jenom, nebo tě pozdravili, nebo tě obejmuli, nebo ti řekli děkuju, nebo prostě, tak si řekneš, ty vole. Víš co, já se necítím jako někdo, jako já naopak mám dny, hoši, kdy se cítím naprosto úplně ztracený, sám, úplně sám, ty vole, smutný jako normální člověk. A teď najednou vidím, že ty lidi čekají a třepou se, že jim podám ruku. Borec na mě, Borec mi takhle přišla, ty, to je nej, to je, já mám splněnej senochu, to je nejlepší, to je nejlepší moment mýho života. Já říkám, brácho, ty vole, se posral, ne, ty vole, jako co to je, ty vole, já mám takovou radost, on to furt opakoval, já mám takovou radost, ty vole, já se rozbrečím, vole, říkám, tak jsem, říkám, nerozbrečím, v klidu, brácho, a klidně jako, on, ty vole, já jsem, to je hustý, kurva, já jsem tě viděl, říkám, cože, kurva, líbo, co jde, brácho, já jsem z toho byl taky vyvalený, víš co, a kolik lidí tohle řeklo, já jsem z toho vůbec nechápal, jako. Fakt jsem z toho nechápal, fakt mi dali, já jsem byl strašně vyždímaný, už on někdo přišel pak už v Ostravě, my jsme jeli totiž z Brna do Ostravy a tam už, tam toho bylo fakt hodně, venku jsme byli, pak se to přerušil, venku fakt tam lidi stáli v chladu, tam bylo fakt zima hned ráno, já jsem přišel v košili, spocenej, fotil jsem se prvně v košili, pak měl by autogramiáda v 5, tak jsem řekl Pešlákovi, ať zavolá paní, organizátorce, říkám, ať to dají dovnitř, že ty lidi tam nebudou 2 hodiny mrznout. A ona jo, ona to taky navrhla, říká jo, my to chceme dát dovnitř. Říkám, dobrý nápad, tak... Ale pak už za mnou někdo přišel a mě to hrozně rozhodil, že někdo řekl, ty už seš unavenej, co, Fety? Já říkám, vypadám tak. A ono trochu to nevidět, říkám, ale vy jste skvělý, jakoby to nebylo, že bych byl unavený jakože z těch lidí, ale z toho, že to bylo fakt mazec, už jsem byl fakt spocenej, protože jsem se musel otírat, ty tyhle... Tolik fotek vyblejskanejch, teď jsem vlastně hodně videí, vždycky mi někdo dal mobil a natoč něco, nějaký pozdrav to do videa, říkám, co mám říct, tak jsem říkal vždycky nějakou hlášku. Ale co jsem tím chtěl říct, že v té chvíli vidíš, že najednou stojí lidi a ty se furt cítíš, musíte pochopit, že já se furt cítím jako úplně obyčejně, jako. Naopak si mnohdy fakt říkám, že jsem úplně sám, já jako mám hrozně diváků a fanoušku, ale jsou chvíle, kdy se člověk cítí úplně sám. A najednou vidíš tu frontu, že oni stojí na to, aby ti podali ruku. A přišli lidi a řekli, Fety, já nechci žádnou fotku, já nechci žádný podpis, já tady stojím tu frontu, jenom abych ti podal ruku. A já říkám, no tak to si teda kurva vemeš podpis, ty vole. To bych byl pěkně nasraný. Ještě jsem mu ho nadspal a on tak dík, říkám, no vyfoď se, vole. Víš co, ještě se mi do někoho zmrdal, ať si to vemu. Říkám, že už stál tu frontu. Takže teď si nemůžu vzpomenout na žádný konkrétní lidi. Ale jenom obecně to, že jsem nepotkal ani jednoho člověka, jo, byl tam ožralej týpek, který jako mi strašně chtěl jako, byl nášrot. Ale jak byli milí a jakou měli radost, to bylo na tom to nejhezčí. To bylo to nejhezčí to, že já tam stojím a teď ten člověk k tobě jde a Fety, a už tě objímá. Já si říkám, a kluci, můžu tě obejmout, říkám, pojď brácho, no se mě chtěli obejmout kluci, ne. Ale jako já jsem z toho byl prostě hotový. Já jsem pak jel, já jsem jel autem pak doma, já jsem byl hotovej jakoby z těch lidí, jakože jsem si říkal, jak jim mám jako poděkovat, že tam vůbec stáli tu frontu, že prostě si řekli, já ho prcám, ty vole, tady stát kvůli 10 sekundám, abych ho, víš co, abych jako rychle dal fotku a jdu pryč, tam není jako moc prostor na povídání, když je tam fronta, víš co. Ale oni prostě tu frontu stáli, oni tam prostě byli. I to někdo řekl. To je jasný, že to určitě někdo řekl, že už to sere tu frontu, že je moc dlouhá. To je jasný, ale o těch já jsem nevěděl. Ale bylo spoustu lidí, co si to neřekli. Protože ty fronty byly neskutečný, jako. Ty byly fakt naprosto úplně crazy. Kozu, vím, že byl nebyl asi mimo, já jsem mu pak psal, ale... Jak jsme se nedohodli. Si tam ani s tou bylou nešli, chápu, no. Pak nějaký týpek, že oni volali, že nechcou do fronty a... A jdu za nima na fotku a mně to přišlo blbý vůči těm lidem, ale bylo to crazy, šílený, já přemýšlím, co ještě jsem podepisoval, no trička, kšiltovku, mikinu,
klukům břicho, žebra, biceps, další biceps. V Ostravě se všichni zbláznili s botama. Já jsem v Praze ani v Brně nepodepsal ani jednu botu. V Ostravě 15 párů bot. Tam to asi nějak frčelo. Říkám, vyšulině, jestli já to uvidím na bazoši, jak vám najebu, vole. Cecky chtěla jedna, ta chtěla, že říkám, já to tady nevytahuji ty kozy, jako vůbec, a ona tak aspoň nad prso, tak jsem vypsal nad prso. Borec chtěl na prdel, jíždě, říkám, tak to sorry, to ti nepodepíšu prdela, on tak aspoň na čelo, říkám ne. Co ještě, ještě jedna holka chtěla břicho, jsem se jí zeptal, jestli je 18, jí 18 bylo. Matěj Gejzo, děkuju, Boldviline, děkuju, zadarovaný Sabík, Elváco, děkuju, 40, hodně, hej, já jsem fakt podepsal tolik, já přemýšlím, co bylo, ta dolarovka, ta 100 koruna, já jsem myslel, že mi chce dát donate, protože někteří vytahovali, že hej, Fety, já ti dám donate, víš co, já ti dám donate, já nemám kartu, říkám, hej, v žádném případě, hochu, chápeš, jakoby, na streamu je to jiná věc, to jako vysílám, můžeš mi poslat libovolný příspěvek, ale abys mi v realitě na akci, kde zaplatil vstupný, kde si chceš koupit něco k jídlu, abys mi prostě dával 200 nebo něco, je to od nich hrozně milý, že je to napadne. Ale tohle já prostě odmítám a právě Borec jak to vytáhl, tu stovku, jak já říkám, vůbec kámo, vůbec, já to znovu zopakuju pro ty, co třeba neslyšeli. A on, co je? Fety, ty vůbec nevíš, říkám, co je? A on, víš, že máš podepsanou 50 korun od Evy Farley? A já, say no more, vrážko. Jsem mu podepsal stovku, říkám, pičo, jsme tady posrali peníze. A on, jo, to je super, to si schovám, to jednou bude mít tečit, říkám si, hajzl. Pak přišel týpek, dolarovka. Pak přišel další týpek, říká, hej, tohle jsi ještě nepodepsal. A vytáh, a ty vytahoval dolarovku, říkám, podepsal. A on, 5 dolarovku, říkám, ne, dolarovku. A on, hej, tak to mám víc, vole. Takže 5 dolarovku, mobily, peněženku jsem podepsal, pak tady jeden blázen ze streamu, ten šel 3x do řady. Ondra Javor, myslím, někdo šel 3x do řady. Přišel, měl, kámo, komiks, měl Fetxeso, měl merch, měl sebou MacBook, si nechal, vole, podepsat, pak si nechal podepsat, pak šel znova, pak si nechal zase něco podepsat, pak šel znova, zase si nechal něco podepsat, úplně všechno, kámo. Slečny měli merch, úplně odsku, Fati Pilov měla merch, slečna, ty vole, fakt strašně, strašně hustý. Strašně hustý, strašně jsem na to čuměl, ty vole, komiksy nosili, neměl i svoji fixu, jo, někteří si nosili fixu na textil, přemýšlím, co jsem ještě podepisoval, Borec teda chtěl pěkný podpis na ruku, že si to vytetuje, tak já jsem ho jako ubrzdil, říkám, hele brácho, to jako, to je blbej nápad, jako to fakt nedělej, vole, ať si tam podepíšu, ale máš mě rád, ale tohle by tě mohlo jako jednou mrzet, ty vole. Securityáci se ke mně chovali hezky, zase jsem dostal osobní security, ty vole, v Brně i v Ostravě, já říkám, já to, a v Ostravě už říkám, já nechci. Jsem přišel za pořad, jako za takovou organizátorkou, říkám, hele, poslouchej, bude mi říkat Verča třeba, říkám, Verčo, prosím tě, já nechci toho security, já nepotřebuju, sice jsme v Ostravě, ale já nechci security, aby za náma furt chodila. Ona, dobře, Fety, bude s tebou jenom na podpisovku, dobře, já říkám, dobře, jenom na podpisovku, jinak ne, a ona, kde budeš o něm vědět, on tam bude, říkám, ne, já nechci, aby za mnou chodil, prostě security. Nakonec to byl fakt v pohodě týpek a přišel vždycky jenom na focení a tak. Nepotřeboval jsem žádnou security, jako. Ale v Brně jsem měl ostrýho securityáka, tam tyhle, ten se s tím nesral, ten říkal, že je normálně osobní strážce, že bývá, že dělá jako osobního strážce, jako fakt lidem, a ten hochu, ten to vzal jako hodně vážně, jako profík, jakože teď nemyslím špatně, profík, kámo. V Brně byl prostě profík, ten jako hochu, tam jako, ten si nehrál, jako ty vole. A taky, cokoliv jsem jako potřeboval, tak to taky jsem nemusel na záchod, říkám, já budu muset kadit, nebo to s tebou nepůjdu, ty vole. Ale to byl cringe smích. Takže já jsem vlastně byl připravený, proto jsem chtěl dát ten vohýnek, protože jsem chtěl nějakým způsobem ty svoje pocity říct. Chápu, že pro ty lidi to mohl být jiný zážitek, celý jako stát 2 hodiny ve frontě na 10-sekundovou fotku, že třeba, jak už to zhodnotí ten festival je na nich, ale pro mě, já jsem měl plný ruce práce, ale dalo mi to strašně moc, ty lidi mi dali strašně moc v tom, kolik jsem jich tam viděl, jakou energii mi dali, jak moc byli milí a jak moc mě dojalo kolikrát, co pro ně znamenám, což pořád nechápu, což jako ti jde jedním uchem a druhým, ne že ven, vidíte, že to ve mně, ale nedokážu si to uvědomit. Takže jsem vděčný za každýho, kdo tam se mnou přišel, kdo mi podal ruku, kdo mě objal, kdo si se mnou dal fotku a za vaše úsměvy a doufám, že jsem nebyl moc unavený a dal jsem vám taky nějaký úsměv nebo radost.
tak jsem za to chtěl takhle jako obecně jako všem moc poděkovat za ty maminky, které tam šly se svýma jako dětma a nejenom s menšíma, ale i s někým, aby ho vyfotili. Fakt moc děkuju. A děkuju vám za ty oběti, za to, jak jste mě vlastně, vy jste mě se snažili aj podpořit, víš co, vy jste se mě, borec přišel a říká, hele Fety, ty jsi podpořil hodněkrát mě, zvládneš to. Zvládneš ten rozchod, zvládneš to všechno, čím si procházíš, hodně sil, nejseš v tom sám. Ty lidi prostě se snažili mi vrátit to, že jsem něco udělal pro ně. A to mě totálně jako, to mě jako docela rozhodilo, no. Byli úžasný, byli skvělí. Fakt děkuju. Dané, děkuji ti chlape za 50 sabů, já už půjdu pro dnešek spát. Zítra, čet, si dáme výletík, asi, teoreticky. Pojedeme odpoledne se projet k jezeru, zapnu vás v autě, jenom takový, dneska, pardon. Odpoledne, já jsem se chtěl projet dneska jsem to nestihl. Ale zítra vím, že to někteří nemusíte, ale prostě zapnu stream v autě, deškám, pustíme si hudbu, povídáme si a jedeme. Takže odpoledne pojedeme k jezírku, nebudu vám říkat kam, abyste tam nestáli zítra. A Karle, si fajn chlapa, Dane, zdravím do Irska, šéfe, a děkuji ti za 50 sabů, dovol mi ti takhle, děkuji ti prostě, promiň, je to fakt hodně sabů, nevím, jak tě vám poděkovat, už končím dneska, ale velký dík, hoďte mu obrovský hype, fakt hodně lásky. Děkuji Matějovi, že pomáhal prodávat merch, vole, a že jsme ho poslali koupit jídlo a koupil nějaký bídnej hot dog, vole, a ještě nevydal video, piťo. Ale pomohl nám. Myslím, pomáhal, stanul jsem v čumě. Ty jsi tam chlastal jenom pivo vlastně, ty vole. Dane, děkuji ti moc. Děkuji vám všem za všechno, za to, že jste se dneska stavili. Doufám, že jste se pobavili. Děkuji za top donate Bafálkovi. A budu se na vás těšit zase příště. Vy, co se nestavíte, tak vám přeju krásný víkend, vole. A krásnou dobrou noc, zdravíčko, lásku a mír duši. Však to znáte. Dobrou kundibádi.